tři. Ruce nahoru. To je ono. Ruce nahoru. Tři. Dej tam tři údery. A teď tři. Tři údery dělej, dej tam ty údery. Ještě dělej. Dělej, ale. Tři. Nenapřahuj se. Ruce nahoru. Buď v klidu, koukej se. Dívej se. To je všechno do krytu, to nevadí. Ale dělej taky něco. Neotáčej tu hlavu. Ještě. Ještě. Ještě.
Ještě. To je ono. A znova levá prava. Dělej dvě. Znova. Zaber. Znova levá prava. Dělej. Víc úderů. Víc úderů. Běž do bílýho, ale dělej. Rychle. Víc úderů, Marku. Neopírej se o to. Vypolož ty ruce dolů. A tři údery. Tři údery. Hned jak tam nalítneš. Hej, ruce dolů, polož se. Hala, tři údery. Tři údery. Jeden je málo. Běž do bílýho! Karle, time. Box stop. Technický KO. Technický KO. To by to mělo být jiný. Dobrý je, promiň, jo. Ano, ne, ne. Dekají. Lekaj. Připraví se Lucán a Apužek. Thank you.